natočím, to bude těžký. Vzácná bytosti. Je v pořádku zemřít? A nebo ne? Je zajímavé, že to, co je zcela přirozené, mi vždy nahánilo takovou hrůzu. Nebyl to ani takový strach, že bych zemřela já. Ale co kdyby zemřel můj nejbližší člověk? Stalo se to, čeho jsem se bála celý život. Od chvíle, kdy jsem si byla vědomá toho, že já sama sobě mám říkat já. A mamunce mám říkat mamí. Moje nejvzácnější a nejbližší bytost. Moje mamunka. 7. listopadu odešla z fyzické reality. Ti, co mě znají, vědí, že jsem si bez ní nedokázala zavázat ani tkaničku, a to mi je 39 let. Mamunka byla součástí mého každého dne. Byla se mnou na většině jogových pobytů a jogových víkendů. Vedla tam své vlastní semináře. Mluvila jsem s ní každý den, a když ne, tak nejméně obden. Byla součástí mého každého dne a najednou tady nebyla. Rozhodla jsem se natočit toto video a není to pro mě lehké, protože vnímám, jak je důležité opakovat si a vnímat mantru, že je v pořádku zemřít, že to není tragédie, jak se nám předkládá. Řeknu vám nyní legendu o skákacím hradu, kterou jsem zachytila ve chvílích, kdy jsem byla naladěna na vyšší frekvence a dokázala jsem vnímat mamunku v nefyzické podobě. Byl jednou jeden skákací hrad. Fyzická realita, tak jak ji vnímáme běžně, je jako skákací nafukovací hrad. Znáte ten hrad, kde si děti předplatí 10 minut a skáču jako o život a potom odejdou? Začala jsem vnímat, že fyzická realita je velmi podobná tomuto skákacímu hradu. Jdeme sem, abychom si zaskákali, a také víme, že to jednoho dne skončí a že je to v pořádku. Přišli jsme sem přece na návštěvu. Nikdo se nám nesnažil nabulíkovat, že tady budeme navždycky. Tak proč ta bolest okolo konečnosti? Vstupenka na skákací hrad, které říkáme tento svět a fyzická realita, se jmenuje dobrovolné zapomnění. Potřebujeme sem vstoupit s tímto dobrovolným zapomněním, abychom tady chvilku vydrželi, protože kdybychom si byli stále vědomi, že jsme součástí jednoty a že tato fyzická realita není všechno, co existuje, potom bychom sem přišli, chvilku bychom si poskákali, pak bychom zjistili, že je to dost namáhavé a že je to také dost zvláštní vnímat tu oddělenost já a ty, já a skákací hrad. Takže bychom se tak porozhlédli, poděkovali a v lehkosti bychom odešli. Nebyl by tam takový ten náš urputný boj za to, abychom tady byli co nejdéle. A také by tam nebyla ta obrovská vážnost z toho skákání. Jako kdyby na tom skákání záleželo, jako kdyby to bylo něco víc než zábava a tvorba. Ta vstupenka dobrovolné zapomnění znamená, že potom, když se někdo rozhodne přestat skákat, rozhodne, myslím, na úrovni duši, není to samozřejmě na úrovni právě tohoto zapomnění a pocitu, že jsem fyzická nebo pouze fyzická bytost a smrtí to končí. No a potom, když se tedy někdo na úrovni duše rozhodne, že už je doskákáno a že se zaskákal dost a velmi kvalitně a že splnil své poslání ve skákacím hradu, což byla tvorba a zábava, odejde, ale co ti, co zůstali na tom skákacím hradu a pořád si myslí, že skákací hrad je to jediné, co existuje? Oni se říkají, a jako co dělá, když neskáče? On už neskáče? Chudák, on už neskáče. Cítíte v tom takové určité pomatení. Já jsem si chvílema opravdu připadala ve své běžné fyzické realitě jako člověk se zavázanýma očima, jako pomatená bytost. Bytost, která se nepamatuje, že jsem přišla na návštěvu a že se vrátí tam, odkud přišla.
Takže slovo smrt by nemuselo vůbec být slovo smrt, ono by to mohlo být jenom návrat tam, kde jsme byli, než jsme se narodili. To, že si to nepamatujeme, je způsobené onou stupenkou, která zaručuje, že jsme tady déle než jenom pár chvil a tím pádem můžeme déle tvořit. Říkala jsem si, jaký to vlastně má celé smysl, proč tady vůbec jsem. Přitom zprávy z místa v uvozovkách, není to samozřejmě místo prostorové, za hradem jsou vždycky ty nejkrásnější zprávy o lehkosti, lásce, radosti a také o tom, že jsme v tom společně, že naše radost jako fyzických bytostí je radost i bytostí nefyzických. Vždy, když jsem se v životě setkala se smrtí, tak zpráva byla od těch nefyzických bytostí, já jsem šťastná, já jsem v pořádku. To jenom ty z fyzického pohledu se na to díváš jako na tragédii, protože máš pocit, že něco skončilo. A tak mamůnka, která byla se mnou každý den na WhatsAppu, protože já jsem často nebyla s ní fyzicky na stejném místě, protože cestuju po celém světě, ani nebydlím v Čechách, tak najednou je se mnou mnohem víc. Je se mnou pořád. Stačí říct mamí a mohu jí cítit. Ale jenom za té podmínky, že na chvilku vědomě vypnu onu vstupenku, dobrovolné zapomnění a vzpomenu si, že také nejsem fyzická bytost a že také jednoho dne odejdu a že je to úplně v pořádku. Že v tom není ani kapka tragédie. Že tak to bylo domluvené celou dobu, že to není žádné překvapení. Mamůnka se mnou může být teď každou minutu, každou sekundu, kdy si usmyslím. Ale další podmínka je, že se dostanu do vyšších vibrací. Ve chvílích, kdy jsem se propadala do největšího smutku, pláče a tohoto pocitu tragédie, že něco skončilo, v tu chvíli neslyším nic. Vnímám jenom to, co mi je tady předkládáno ve vibracích a co dokážu přeložit svými fyzickými smysly do nějakých smysluplných obrazů. To znamená, vnímám jenom to, čemu říkáme fyzická realita a nic jiného. A to, co je za fyzickou realitou, tím pádem vůbec nevnímám a mám pocit, že to neexistuje. Mám pocit, že prostor, zase v uvozovkách prostor, za tím skákacím hradem neexistuje a že existuje jenom ten skákací hrad. Ach, říkám si, a co tady moje skákání teda dává vůbec nějaký smysl? Proč tady vůbec jsem? A v tom je velký paradox. Skákání, ano, dává smysl. Ze dvou prostých důvodů. Za prvé, mohu tvořit. A za druhé, má to být zábava, tak jako každá hra. Ale skákací hrad není ta jediná hra. Jakmile odejdu ze skákacího hradu, existují další hry. To je samozřejmě moje metafora. To není všechno, co existuje. A pokud si to myslím, jsem ve velké bolesti. Pocit omezenosti a konečnosti nás bolí. Víte proč? Protože je to v takovém nesouladu s naší duší a v takovém velkém rozporu s tou nejhlubší pravdou, kterou známe a kterou známe už od narození. To, že jsme nekonečné bytosti a že toto je jenom jedna forma, jedna podoba. Takže ano, mé skákání dává smysl jen v tu chvíli, pokud si volím tvorbu, to znamená způsob, jakým budu vnímat ten skákací hrad a své skákání, a zároveň na něm vůbec nezáleží. To je paradox. Paradox je něco, co slučuje zdánlivě neslučitelné věci. A to je přesně to, co tady říkám, to, co tady chci vyjádřit, protože to silně cítím. Že ano, naše skákání má smysl, protože ano, záleží na nás, protože skrze nás se rozpíná vesmír a opravdu všechny nefyzické bytosti nám drží palce a stojí nám za zády a čekají, až jenom je poprosíme o jakoukoliv pomoc nebo jakékoliv znamení. A ke znamením se ještě dostanu. A zároveň tam je potřeba mít pořád na mysli, že na tom nezáleží ve smyslu, to není moje, to je jenom půjčené, to je jenom hra, jsem tady na návštěvě a potom to dodává lehkost tomu, čemu bychom lehce mohli podlehnout a myslet si, že je to vážné a že je to navždy a že je to moje,
takzvaně můj život, mé tělo. Já věřím, že i ten nejzarytější materialista někde v hloubce své duše cítí, že to, co vidí svými smysly, to, co je dokazatelné, to, co je rozumem analyzovatelné, není všechno. Vždyť se stačí podívat malinko hlouběji. A co spánek, a co sny, a co kvantová fyzika. Všechno poukazuje na to, že přece existuje něco víc, než co vnímáme běžně, to, co jsme se naučili vnímat běžně. Pokud tam zaměřím svou pozornost, tak věřím, že na fyzické úrovni se mohu přestat bát konců. Ve chvíli, kdy se na tady to naše bytí podíváme z hlediska nekonečnosti a z hlediska pohledu toho, než jsme se narodili, což není fyzický pohled, tak se nemusíme bát ničeho. Já z celé své bytosti věřím, že jsme sem přišli beze strachu. Že jsme sem přišli si zaskákat a potom v klidu odejít. A věřím v to a mám ten prožitek, že se dá komunikovat s nefyzickými bytostmi a že vždy to poselství je plné největší lásky a největší radosti. A když jsem tady hodiny a hodiny pozorovala vítr, tak ke mně ta poselství přicházela. Mami, co mám dělat? Sleduj znamení. A já no, samozřejmě, jaké to přece ani není překvapení, že dostanu takovéhle poselství, protože znamení jsou připomínky toho, že to, co tady vidíme, není všechno. Že smrt není konec. Že propojenost může existovat navždycky. Že se mnou teď mamunka může být pořád. Stačí poprosit. Tento pohled vyžaduje určitý trénink, protože jakmile přestanu se vědomě soustředit na tato poselství a právě přestanu se soustředit na poselství větru a na vnímání reality za hranice toho, co mohu vidět běžným okem, tak se jako kdyby jako splaskávám, nebo jak to mám říct, smrskávám právě na tu úroveň jenom fyzickou a z této úrovně jde vidět jenom to, co je vidět. To znamená, když tady mamunka teď fyzicky není a nemůžu jí zavolat, nemůžu jí obejmout, tak mám pocit, že opravdu není. Ale to je, jak hluboce cítím, ten největší omyl a klam. Někteří z vás se možná budou ptát na takové ty fyzické podrobnosti, jakým způsobem mamunka odešla. Já si dovolím o tom to nemluvit, protože přesně když se soustředím na tu fyzickou část, na tu materiální část, tak začnu se smrskávat a nemohu tu chvíli komunikovat s mamunkou. Takže já bych se raději tomu vyhla, jenom pojďme říct, že to bylo bezbolestné, že to bylo v lásce, protože jsem s mamunkou byla v tu chvíli, byla v mém náručí. A věřím, že odchod z těla, jak i spoustu bytostí, které měly ten zážitek blízké smrti, vypovídají, je blažený. Že možná nám se to zdá zase z té úrovně materiální jako něco hrozného, ale vzpomeňte si, když usínáte, to blaho, vzpomeňte si, já jsem například měla třeba operace v plné anestezii, mně to jako nebylo nepříjemné povolit, vzdát se toho lpění na to materiálnu. Nevím, možná, že máte jiné zkušenosti, ale já zase v hloubce své bytosti věřím, že to není nic tragického a že vlastně na nějaké úrovni je to obrovská úleva nebýt už v téhle zahuštěné energii, protože materiální energie, nebo to, co se nám jeví jako materiální energie, je jenom energie, která se točí pomaleji. Je to taková jako zahuštěná, pomalá energie a vlastně ve chvíli, kdy já z této dimenze odejdu,
a už nejsem materiální, tak se vlastně točím rychleji, nebo točím prostě, ta energie se pohybuje rychleji, je to celé lehčí, takové vzdušnější, světelnější a proto to také my nedokážeme svým normálním zrakem zachytit, protože zrak zachytí to, co se točí jenom pomalu, prostě tak, aby jsme to viděli, a když se to točí rychleji, to je zase dokázané, zase ten nebudu vůbec tahat žádné vědecké výzkumy, ale slyšela jsem, že přesně kdybyste roztočili to, co je materiální, na nějakou úroveň, tak v jednu chvíli to přestanete vidět, protože se to točí moc rychle. A já věřím, že odchod fyzických bytostí do nefyzické reality je přesně toto, že se zbaví té zahuštěné energie, té pomalé, začne se to točit rychleji a tím pádem jediné je to, co nám prostě vadí, je, že my už to nemůžeme vidět, slyšet, vnímat těma smyslama. Ale určitě se shodneme na tom, že existuje tolik věcí za hranice našich pěti smyslů. I samozřejmě ten šestý smysl už sám o sobě o tom vypovídá. Ale co takové to, když něco prostě víte a nemáte k tomu jediný důkaz. Ale prostě to víte, já nevím, jak tam vyjádřit každou buňkou svého těla nebo spíš každou vrstvou své bytosti. Co ty momenty? A ty momenty, které se potom potvrdí. Já jsem to prostě věděla, já jsem k tomu neměla žádný důkaz, ale já jsem to věděla. Poselství tohoto videa, když bych to měla shrnout, je... Jsme tady na návštěvě. Pojďme na to nezapomínat, protože když se podíváme na tento svět očima toho, čemu říkáme tak strašidelně smrt, ten svět je mnohem barevnější. Je tak zářivý, že vám to vezme dech. Pojďme nezapomínat, že jsme na skákacím hradu jenom dočasně a je to kvůli tomu, abychom si užili to skákání naplno a zároveň, abychom tomu skákání my sami dali smysl. Mamunka mi vždycky říkala, život nemá smysl sám o sobě. Ty tomu životu dej smysl, protože jsi svobodná bytost. To není nějaký smysl určený z hůry a my tady jsme takové nějaké loutky, které máme to naplnit, ten smysl z hůry. Jsme tvůrci, my jsme tvůrci. A potom je v pořádku odejít. Je v pořádku žít a je v pořádku odejít. Druhé poselství tohoto videa je, že můžeme komunikovat s nefyzickou realitou, ale že to jde jenom na vyšších vibracích. Že to nejde v propadu smutku a sebelítosti, v propadu, kdy máme pocit, že jsme jenom materiální bytosti, kdy jsme zapomněli, že jsme tady jenom na návštěvě. Ale jde to ve chvílích meditace, jde to ve chvílích, kdy tančím, jde to ve chvíli samozřejmě, když dělám jogu. A ta poselství jsou vždycky poselství plná největší krásy, lásky a nadnesené, elevated, vibrace, radosti. A třetí poselství je, že odteď není mým cílem se na skákacím hradu udržet co nejdéle. Ale je dát svému skákání smysl, trénovat a ladit se na nejvyšší vibrace lásky neustále, nejenom když medituju a jenom když dělám jogu, každý den, co nejvíc. Naslouchat znamením, napojovat se na mamunku a ostatní světelné bytosti a potom odejít v radosti, v lehkosti a s pocitem naplnění.